Pražském muzeu Bedřicha Smetany byla slavnostně zahájena výstava k umělcově nejslavnějšímu dílu. Expozice s názvem Nevěsta prodaná do ciziny mapuje zahraniční uvedení této nejpopulárnější české opery. To jádro té výstavy tvoří samozřejmě muzejní exponáty, především fotografie, cedule, plakáty, ale i trojrozměrné věci, makety scén, obrazy, stuhy, medaile. Výstava dokumentuje operu Prodaná nevěsta na nejrůznějších místech v zahraničí, a to už od roku 1871, kdy byla uvedena v Petrohradě a tehdy také poprvé za hranicemi své vlasti. Následovaly třeba New York, Londýn, Paříž nebo Madrid. Zajímavou součástí expozice jsou nedávno zdokumentovaná představení v tak trochu netradičním pojetí. Ty podoby, hlavně ty z poslední doby té Prodané nevěsty, jsou velice odlišné, nezvyklé třeba pro nás. Nedrží se ten děj, je to posunuta do současnosti, nedrží se venkov, přesouvá se to do města. Třeba v lipské inscenaci z roku 1999, tak tam byla dokonce situovaný ten děj Prodané nevěsty vlastně do česko-německého pohraničí, kde vlastně se ukazovala ta podoba nebo ta nehostinnost těch nevěstinců. Modelnější pojetí jsem viděl asi před 3 lety, ale hlavně jsem viděl ty staré, jo, za války, po válce, a to byly krásné, a hlavně ty kulisy byly nádherné. Do výstavy byly také zapůjčeny vzácné fotografie z pozůstalosti legendární operní zpěvačky Jarmily Novotné ze zámku Liteň. Jsou to fotografie hlavně z představení Jarmily Novotné Prodané nevěsty, která byla nastudována v roce 1941 v Metropolitní opeře v New Yorku, kam se Jarmila Novotná uchýlila po začátku druhé světové války tady v Čechách. A ona vlastně v Metropolitní opeře kotvila na 16 dlouhých sezón a jedna z jejich prvních opravdu významných rolí, které tam potom stvárňovala celých těch 16 let, byla právě ta Prodaná nevěsta. Výstava Nevěsta prodaná do ciziny, která mapuje zahraniční uvedení této opery, bude v Pražském muzeu Bedřicha Smetany přístupná až do 2. listopadu roku 2020.